Tak dámy a pánové, vítejte opět u mého pokračování na Let's Play Metal Gear Solid 5. A dneska se podíváme zpětky do Afriky, co tam unesli naše zase nějaký lidi. Dneska nám zase unesli lidi. Tak, my jsme, dámy a pánové, posledně zajmuli dětského velitele, známého jako Bílá Mamba. To je pěkný, až na to, že mi dělá teda pěkný bordel na základně. To teda klukovi neodpustím, jak se chová. Dobře, dámy a pane, podíváme se, co teda naši personálisti dělají. Pořád na akci, ještě zbývá 23 minut. Dobře. Kazetové pásky. Dobrýá mamba. We place the white mamba and the rest of his unit in the staff living quarters. How's that going? Jak to jde, vole? But what else can we do? We've taken away his weapons and banned him from using his nom de guerre. Apparently his real name is Eli. He must feel like we stripped him of his whole identity. We'll let things simmer down. I put a guard on him for now. Still, the question is, who is he? Where did he come from? And how has he survived? He's still not talking. No. Ale bude. Ale bude. But you know, it looks like he speaks English. One of the deck crew called out to him and. Dámy a pánové, někdo online, jsem opravdu rád, že jste tady. Doufám, že se budete bavit. Mouthing off at the guy in perfect English. He wasn't stringing together letters he picked up somewhere. So English is his mother tongue. He could be from the east, or the south, or maybe even further north or south. English is well established in countries all across the continent. It's rooted in Africa like a weed, or maybe parasite is the better word. So just speaking English doesn't help us figure out where he comes from. Could even be from off-continent. Right. In any case, if we learn anything else, I'll be sure to let you know. Z toho teda řek, dobře. Doufám, že se klub teda aspoň srovná, když teda nebude chtít tady s náma bydlet, může jít plavat. Na vedlejších operací, dámy a panové, dáme asi prvně přednost. No dobře. Tak, uděláme se, co teda ještě vyvíjíme. Já to úplně parťákovi. S může být nezabijácky, dámy a panové, už jsme zjistili. Tady jsme zjistili, že už máme vztah 20. Dámy a panové, už jsme na levelu zámu 20, to je pěkný. Dobře. 280 tisíc, dobře. Další bojová uniforma, taktika Fulton. Ano, pes může potom Fultonovat. To se nám vyvíjí. Ty pán by taky něco rád, ale ví, 4 už. Ne, zase ne, protože zase někdo předvíhá, že jo, pane Kojima. Tak kde to máš? Ne. Sorry, dámy a panové, já hledám ty dva, co? Aha, našli. Dobře. Na jedna. Někdo se nám kluk asi porval, nikdo to tam nevydejchal. Schválně pak podíváme. Teď se tak jako mrknem. Máme jich 312, dámy a pánové, který na sebe momentálně jakoby čekají. Jsou nějaký prostě oddělený místnosti, spokojen nějaký tundra. Šetřil na nula, ten byl propuštěný, celá 8. 8 lidí se nám tady, to je dobře. Za chvilku bude dobře, za chvilku bude líp. No, za 30 minut bude zase příjemněji, o kolik. Vše kolik. Nezjistím. Hele. Počká. Zakoupení vodstva. Ano, jdeme. Vykoupil Island, kde? Tak, vývoj. A podle mě by měl ještě něco pracovat. Možná ještě něco někde pracuje. Čili. Tam bohu. Spávací mená. Tak jo. Ty brokovnice, tady koupíme. Thank you.
máme mega a půl. Tak, dámy a pánové, dneska se podíváme na akci Těsný kontakt. Je to Close Contact. Věnujeme rukám stitele, přehrát se svým, ale tam se dostaneme, nechvátej. Zachrán dva civilní inženýry, jednoho muže a jednu ženu, kteří jsou zadržováni na jeho západním strážním postu v průmyslové zóně Ngamba. Ti byli do oblasti posláni neziskovou nevládní zdravotnickou organizací, avšak v zápětí znezali. Dostali do ruky maskovaní, ne ani metr vysocí, a to bude hodně zlý. Tak dobře, můžeme si vybrat odkud teda tam kam půjdem. A nevím zase kam jdu, to je pěkný. Tak jo, když chceš. Nevím, co se zase změnilo, to jsem nepostřel. Kárus, ano, Kárus by mohl jít s náma dneska, to by nevadilo zase. Možná se jí dáma dneska zastřílí. Vlastně nepotřebuji, já to udělám autem. Tady. Mina, pozor, elektromagnetická mina, řadíme. Stačí na Valkrygíry, pokud to, tak... Zachycení vozidla, ano, funguje i na Valkrygíry, to je fajn. Kámo, proč tam mám? Dámy a pánové, máme tam 10 FPček. Ne. To ukazuje nula. Dáma pane, mě teď ukazovala i nula na vysílání. Ukazovala nám to, ale záznam jede. Jede pěkně, ale jede. Záznam jede, mě spadly FPSK a vypnul se mi internet. Nebo ne, vypnul, jako jo, jo, jsem stále levé. Stále levé, ale byla tam nula. A docela dlouho. Necháme to být, jednou. FPSK se nám vrátili, nic neděje. S tou nejaníle. Nebo týhle, dobře. Tady nic to sundat nemůžeme. Vozidla. No. Budeme moc blízko. Máme tady Bzuka a Ťuka. Oba dva jsou luxusní. Tady Zuk. Máme ještě taky opancerovaný vozidlo. Tanka. Čtyřikrát, jo. No, já jsem jako něco pozbíral, ale jako vidíte, že ty vozy tak nějak jen tak. Dobrá je ta mise 9. Ta mašinérie. Nevím, co to je teď za misi. Tam se dá krásně nakraftit, tam je fakt 8 krásných obrněných aut. Když máte kliku, tak potkáte fakt i 3 tanky za misi. A bude vás otravovat helina, no. Teda. Ale jinak jako můžete si najít prostě pak 8 obrněných a uvědníme si to, jako za to ne, za to dáte. Tak, cože my chceme? Nechceme nic, zájma pane, chceme začít tuhle misi. Vím, že to teda funguje, jak si myslím. Epizoda 24. Ano, jestli jste si fakt mohli všimnout, já tam mám 2 otazníky. Nebo dočasně, než to dohráme, jestli to dohráme. Takže jo. Rescue the 2 prisoners being held in a guard post to the southwest of Ngamba industrial zone. Ngamba není to důl. Apparently they're specialists sent out there to investigate infectious diseases. They were frequent visitors to that devil's house at Zoyamanibu. If you recover them, we'll finally be able to get first-hand accounts of what's been going on in that place. Right. Tak už mě vyklop, kámo, už bych to rád začal. Tady máme auto. Dobrý holka, dneska už si teda možná i vystřelí.
Ačkoliv se mi teda nebude jako že líbit, že to někdo v týhle misi zhebne, ale za chvilku to asi bude dobrý. A dáme a plánové. Dneska je naším cílem zachránit dva engineery, jedno muže a jedno jednu ženu. Tak. Akorát bych rád. Zavíráme kytku teda, ale nevidím to, co bych chtěl vidět. Tak. Devět, 600 metrů. Dámy a pánové, co jsme vám neřekli, je, že byl schválen šikál na inženýra a inženýrku. Tak. Naším cílem je také zajistit nějaká zvířata. Konkrétně tohle orla, protože to má být ono. Dobře. Zajistili jsme teda, dámy a pane, orla. Tak křídla leč. Dobře. První z sedmi. Našli jsme orla. Jenom přečet jakýho. To není kůň, ano. Když na auto můžu zavolat také, že ano. To je nějaký typ, kam se jede auto, dáme. A nebudu vystupovat 20 dál, tento. Dámy a pánové, ještě jedno speciální překvapení je, že než se dostaneme samotně tady do toho tábora, kde by měl být předpokládaný koordináty našich zadržovaných vědců, tak v této vesnici, kde v této vesnici, já tam jdem Ačko, jsme dále měli najít, pozor, 4 kontejnery. Dalším vedlejším bodem je, pokud budete splnit všechny body, abyste měli zebrat 4 kontejnery. Dobře, kámo, tak vejdeme 4 kontejnery. To nahoře. Nebo je to asi jedno, to nevím. To není jedno, kámo. Ne, když nemůžu vystoupit, ani vystřelit. Tak to fakt jedno není, do prdele. Dobře. Ještě jednou. Máme hack. Tak dobře. Víme, že tady jsou ty. Musíme to tak, jak to máme udělat, dobře. Můžeme vrátit, není to tohle. Dál je to v pohodě, ale nikde někomu vypad internet, kdo mě může zase. Stejku, ne. Bože, bo. Jsi v pohodě, jo. Fajt. To tu necháme, jdeme blíž teda. No nebo já jsem nejrozumnější je posledně celá vadíky. Vidíme kámoše. Mám jdu mířit. Dobrý. Poslední nebo značil, že? What the fuck, man?
Sorry, sorry, to je prostě. OK. Nepojedeme teda tak brusko. To jsem fakt zahný. Kde nekam jel to tady někde. A my máme jedno cipíska. Máme jedno cipíska. Jestli nemají kluci nikdy odstřelovače nahodou. Máme, že ne, teda, že ne. Kupina v důstu, pojď se blíží. Máme ještě jeden. Ne, co je Snake? Ne, to není Snake. Si se mnou. Co ty vole, co ty vole, no? Já jsem tě viděl. Budíček. Kolik je hodin? Není ochrál zvířata, ano. Dobře, nehodně, že mi řekl, že tady jsou kolem zvířata, co ty mi řekne hezkýho. Spin it out. Prostě léčivá květina, dobře. Perfektní. Teď dobrodruzi, To už je hodně, to už je hodně. Tady trošku probiju, přebiju a nabiju. Mně přijde, že to snipa, nevím, jestli je to pravda, to nevím, jestli je to tak jako jo, ale mně nějak přijde, že to snipa, ta moje, teď co mám, co používám, je trochu tiší než ten capík. A to je jedno, jestli vystřelím jednu, nebo prostě to, tak jasně, že jako samopal, když se sypu, tak je ten zvuk jiný, ale když vystřelím ze samopalu jednu, tak je to mnohem, mnohem jakoby víc slyšet než to snipa. Či dobrodruh se někam vydal. Kaší, vej, brácho. Tady máme dva, tamhle dole jsou dva, to by měly být ty, který máme asi zebra. Tak, zastav a řekni mi, co víš. Podivný pták, ano, my už jsme ho zebrali, kámo. A to ty nemůžeš vědět teď. Máš něco? Ne. Vás tu ještě zbývá už. Ale ne. Je možná na střelnici, já vím kde je, tam je střelnice, tady mají kluci udělanou střelnici, to je hodně hezký, že můžu cvičit, ale moc to nepomáhá kluka. To moc velký praktik teda nemají. Hej, bav! Viděl se špatně. Tady jsi měl upadnout. Nebo z mortálu, to říkal Kane. Je z vám metaný plánek. Nic se neviděl. Baba. Jseš kámo baba. Hazej. Analysis complete.
materiál, bez ani to už je lepší, kámo. Něco? No, nic, nevím, takže. Tak Ačko vezmeme taky, když se tam teda tak přepotává. Tak, když je, řekl byste mi ještě něco hezkýho o tý... Vesnici, dobře, to můžu na diamant, ale pane. Tak. To udělám asi rovnou, ať víme, jak jsme na tom. Beru. Dámy a pánové, někdo online, jsem opravdu rád, že jste tady, doufám, že se budete bavit, doufám, že to dneska nahrává. Je to jo. Map has been updated. Střelnice je tady. Jo. Tak nevím, kde. Horká. Jako hlaveň, jo. To se ani, kámo, ta ani nezaplaště. Zahledem přistáváme. Taky věci. Můžeš mluvit, kámo. Já nic nevím, přísahám. Přísahám, že tě zabiju, jestli budeš mít. Hej, jako co dělá kváje, holka? Ta se nehlá, ona zůstala. Jo, tady, proč je tady? Nemluvá. Šiši Maria. To nechci udělat. Já mám nulný to zbraně a to, co jsem chtěl udělat, nechci udělat, chápeme se? Dobře, víš, že dneska, budeš dneska vyprávět legendu o tom, že jsi potkal Snakea a přežil z toho. Respektive, takhle jsi ho potkal a nespacifikovat tě i ve kudě tě unés. No. Dobře, dáme pane, tak tady je prst. Dat second. Killer beacon, dobrý. No, víš, kámo, na co čekáš? Dobrý. Myslím, že tam ještě zahře na stole diamond, kámo. Na provod toho. Co od toho čas vypadá pěkně. No. Už tam mám ještě to Ačko, to nevadí. Eniky kliky P. Ty půjdeš první. Třetí. A poslední. Co se mu bude chtít teda? Chycen plutonem čtvrtý. Je tam, dámy a pánové, druhý za sedmi. Dneska. Not like it. No, kde říká, že ten diamond? Tady. Tady ale jo. Má to ani dveře. Ho, special. Žlutá je cool. Tak
konečně najdu. No a tohle bychom měli, dáme pane, jsme to splnili bezvadný, pecka, nevím co tam teda taková jedna co čeká, holka. Bych tě dneska jí využil klidně, ale... Tak si ji nechce. Dobře, já slovo dáme respektuji, ale ať si pak nestěžuje, že nemá body. To je taky nějaká dělka. Nevedal. Tamat nikde. Mám, kde jsou lidi ještě jako. Je to zvýšený pecka. Jako žilás, jo. Tenhle ten je cool, tenhle už není tak moc cool. Kudu zastaneš. Vítar. Bezvadný. Drop point. Dispatch requested. To mrdnu. Já tam. Já odebnu to. Už není dobře, ačko. Tak. Dáme, pane, jsme tady. Nevím, kde přesně, ale to nevadí. Ráč, když se tak rozhlédneme. Boss. Já jsem nepotřebuji úplně přesně, co myslel tou základnou. Úplně boost. Nechci, to nechci. Tady viděl kytku, ne, no tak. Já to obejdu nějak. Nějak to obejdu. Zvaný došlo nám na základnu pošta. Tam je panové někdo opět online, jsem rád, že jste tady, doufám, že se budete bavit. A nejklub, jedem. Panové, někdo mi volá, vydržte. Z toho tak to vyřešíme, dejte mi chvilku. Dobrý, dáme pane, můžeme jet. A už je. Předeš to, no.
To je dobrý dala. To jsem mrdá, vole, jeden. Někde nám tady jede jeep. Jde bolet jako prase, ale ho musím dostat. What? What? Kdo jako tam? Chcel podezřelej toho nebole. Ale nabíj z fejku. Čo, on je schopný nabíjet tady. Dobrý, no tak takhle ne, no zmrdé. Vím, že tak takhle teda ne, jako. Dobrý, už. Jak já to udělám s tím montem? Mě teda cápek neuvidí. Jo jo. A mě proto jsme tady. To vám došlo, co mi do prdele jde, ale já to nestíhám. Já mu na to dozastavím. Otoce! To je moc! To je proto, abych zastavil ten posraný dív, vole, tak to musím. No dobrý, oni si sedli, tak to je dneska. Ale bude mít schválně v rámci. Tam si jako ženská by mě lízla, ale tohle není dobrý. No jistě, vydrž, holka. Neboj, neboj. Headshot, vole. Jedna. Okej. Okej, jak udám headshot, vole. Jedna rána by mi stačila zvrde, to by je dvě, vole. Ale nakropuje se do mě moc rychle, nechci co. Dobrý. Nesmím zastavit, ale nesmím mít pepecká. Kdyby to vyjel kokot, ale musíme strašně moc. No já bože, vole, chce tě zastavit, mrdé. Vole, vůbec nereaguje. No, máme tady problém, co tam slučnou. Ona levo. Zvaný. Děláte mi maximální radost. Teď mají tam. Hustý. Možná bych si to auto mohl dát jako před sebe, to by bylo efektivnější, ale... Kam je stejná sám si? Nemůžeš, nebo? Možná jí dostal, možná jí dostal. No jasně, vole, to viděl. Neinfikovali jsme ženu. Jo, máme problém, máme problém, máme. Prdele. Takže to auto vydrží chvilku, oni mají ostrý, kurvy. Tam. Pak chceš jet, vole, tam jedeš. A tam vyděláš radost, ještě níž, ještě níž, ještě níž. Hop. Není to, dobrý. Já myslím, že to Jagger. Tam ho zůstanete tady, já jsem jedna z těch. Máme Jaggera, tam se mi nelíbí. Jednoho, vole, dělej.
mám je za sebou. Jagger, ale Jagger. Já pakrý, vole, vej, nebude. Čo ten aim je úplně vajzlu? Nebo možná jsem vajzlu, já to je taky možný. Trvá, já vím, mi to trvá. Už má druhou, tam ten už má druhou. Ne! Ne! On je schválně zmrt, jakoby to, abych na něj nemohl. Neudělat to největší životní. Mrda! Co, vole? Analysis complete. To jsem kokot! Ano, jsem boss, vole. Znám jméno. Opa, je v klidu. Já jsem trochu na stračku, ale to nevadí. Smrtím je kera. Ale... Soráč. Ne. To vypadá... Jednou, jo. Někdo stojí, někdo stojí. Zvýšená, zvýšená, dobrý. Mě dělá 26, musím mě 27 někde. No vidíš to. Už zvládne. Máme tu vězně, bezvadný. Protože dámy a pánové, přece jenom jsou dva, že ano. Tak si na tom. Jíha, to je teda hrozně spatný. Dva stojí. Ano, jsou zde ještě divoká zvířata, to je pecka, kámo. Analysis complete. Tadam. No kámo, to ten. Wow, kámo. Jak já, ať ho nechám jakoby kdekoliv, tak... Ať ho nechám jakoby prostě kdekoliv, tak... to auto se mi pak jako vrátí na základ. To se mi nelíbí zase. To jsem já předpokládaný můj. Taky můžeš, prostě, boj.
máme sebou potom. Jsme ho chtěli skovat, kluci, už jsme ho našli. Není to Bčko, jsem byl já nevím, proč je nemůžu zajmout tam některý. Vadí, no, vyřešíme potom, mám za rychloučku, chci se svíst. Analysis complete. Ano. The objective is to rescue the two targets. Check their location on your iDroid. Analysis complete. Nazar chlape, pozor, oni. Look at his face. That could be the target. Please. Fuck it. Fuck it. Hello, fuck it, man. That got it. Oh. Máme, nemáme. Dneska jsme to. Co tě chceš si tam volat? No, zvol. Bezvadný. Vypadá cíl, ano. Tak je to cíl, je. Tak si musíme, jak to funguje. Vadí, on může chodit, ale... Zvládný, našli jsme dámu a pána. A tam je nějaký cvok. Je v pohodě, jsme ho teda nabrali, pane, jste v pohodě. Pane. Pane. Stavíte. Analysis complete. A mechanik má nějakou schopnost. Where are your feet? Podívej se tak. Mrdele, tady na mě hraješ, vole, já nechci zvířata. Chci vidět, kde máte ty bomby, kde máte rakety už, kde máte základní. Já fakt to pořád z žádný rakety. Je to bedna plná mouky. Analysis complete. I'm out of speak. Where are your friends? Where are your friends? Už ne. Oh, tak dobrý nebudu na tebe. Ostrou jo, ostrou bych to. Nic. A ne, parkem. No prdel. Trošku, ale je celkem dost. Jako. Where are the others? B. A. No ne. Potřebujeme Jaggery. Jsem všechny zatím likvidoval. Instantně. Jo, ono to není prdě, se s nima začít. Keep in mind that time doesn't stop while you use the iDroid. A dobrý porad. Mám to, mám to. The map has been updated. Where are the others? To díky, Vyklap to. He's coming too. Roger that. Where are your friends? Where are your friends? The map has been updated. Analysis complete. Mazej. Že se holky naleknou. Ede, stávej. No tak. Ještě mi dáš pěknou. Ne. Tak, já si dám, pane, chytu kozu. A druhou si dám do huby. Potem. Ne, nedoporučuju omračovací, ono to celkem trvá a nemusí se holka složit na jednu danu, což je teda velice nepříjemné. Tak, triple combo, dáme a pánové, je tady uno. Dva. Tak.
vypadá spíš jako prase ze zadu. 3. Hádeme se, holky, tady víc. No pane, uděláme si krásnou domácí farmu. Ne. Ne, to jsem řekl jemu, ne. Takže on tam nepůjde, on se nikde nemůže jít podívat na můj zahradu, protože tam nechci. To absolutně jí lempl. Ty jsou ještě nějaký holky. Nemůžu. On ještě nemá, on ještě... On ještě jenom nítl a to nefunguje na zvířata. Dobře. Takže tady je čtvrtá kvadro. No, štů. Jdeš dolů, holka. Blade. Ta je hustá. Tak. 5. Tak. 6. To ne, mě dost skončil, mě teď tam skončila evakuace a tak dále, tak já tam momentálně můžu hodit ještě jednu, aby se neřeklo. No, 9 minut, nevidíš, na tom si to počítám ještě. Dobře, co tu máme? Bojové obleky, kulomety, brokovnice, kam už se to docela sralo. Továrny na A, my si počkáme 10 minut, dobře. Vyberem si odměnu. Dneska, ano. Ten nikdo nám to nepřežil, ten útok. Klesli na C-čko, tady taky C-čko, tak taky. Dáme pánové, zeberu kozu. Je jich 6. Tohle šestá, kterou jsem tady v té oblasti našel. Tak máme třetí. Tady jak najdete ten tábor, tak tady se jí 6 těch kos. Tak pokud je chcete, tak splníte i vedlejší úkol. Já ještě přemýšlím, kdo bych vzal sebou na parádu. Tak. Ty jsou nějaké věci, ještě vyzbíráme věci, než teda dámu a pána zachráníme, tak projdeme nějaké věci, protože když je pultnu, tak v podstatě zmenším oblast a nemusel bych někam dojít. Potom se ukončíme, nebo ne, ukončíme se, ale připravíme, že můžu pěšky odejít někde a podobně. Já bych podobně rád, jakoby zase odletěl. Klidně je vezmu i sebou, to není problém. Máme jeepa, je to úplně fuk. Tak děláme to naopak, děláme čeč. To nevadí. Je to už nic není. Vzadu je nějaké auto. Tak ho zapadá, ne? No, on je tady nechal někde, možná s tím někdo ujel a podobně, to nevadí. A já ho půjdu. On to dělal zase mega složitě, nebudu. Dáme to najjednodušeji, jak to bude, půl to nemá auto. Je tam. Máme ten skal, protože je to poreček. Dámy a pánové, někdo online, jsem opravdu rád, že jste tady, doufám, že se budete bavit. Je to trošku risk, přece ten můj jenom je už jakoby, jak si trošku jako odešel na odpis, ale musí to přežít tu hornetu. Tam. Tam dolů. Ha! Tuf! To nebylo moc dobrý. Strašně kouzel.
to teda nesmí moc dolů. Přesadíme. Jdou za trnou. Je to druhý vůz, tak sváně. Je tam 4 ze 7, dáme pane, když fultonujeme 2 jeepy z této oblasti, tak dáme jaký bod. Dneska, tak jsem si zase za svoje. Pojď tam takhle jeden. Tak, to je to tamhle teda. To je to ono. Tohle nepultonovali, ještě pohoda. A co je nám chvíli ještě? Takže máme momentálně, jsme splnili. To orla. Máme orla, máme 2. Jo, to je poslední orel. 4 kontejnery, abych to řekl postupně. 4 kontejnery, 6 nubijských kos, 2 terénní vozy, 2 terénní vozy a zbývá nám. Mé pánové, zbývá nám jediná věc, kterou bych určitě nepřišel. To je tohle G sektor, někdo si říkal, někdo tam bude, viď. Tam dojdem podívat. To je úkol, ano, on mi to dokonce označil, když jsem se ho někde na mapě někoho zeptal, tak mi někdo našel můj bot, abych ho našel. To je splně úkol, mi řekl, co mám sebrat, to je hodné, že ho tam viděl. Teda nejmoží, jak u telekinezy tady používat, ale to je maso. No, je to prdel s těma vězněma, se bojím. Pacha na hlavu. Prosíme, nevystrikujte končetiny z vozíku. By bylo nepřičelé, to není moc veselý. Čáša. Dobře, vaši, počkejte tady, no, ne, že byste mohli chodit. Nepřejte se vědět, co jim udělali s Achillem. Tak. Hazej. A nechce. To teď já mu pojď se mnou. Ne. Puh. What the fuck are you saying? To je retard. Jako ty možná taky, víš? Na hru já dělám. Já vím, co mi tam teda chlapeček označil, jako jo, tamhle jsou ty kontejnery nějaký. To moment, dáme pane, se ještě podívám semka, tady bude taky kontejner, tak to jim zabavíme. A to, co hledáme, je tady. 5 z 7, africká prostě, ano, dáme pane, tak v tomhle táboře, hned na kraji, u té popelnice, kde. Tady hned najdeme broské. Taky úkol je velmi důležitá věc, tak jsme ji našli. No prdele, já se čumím do hajzlu. Mám ho. Co mi smenší, jak se ale operační prostor, to nevím, kdo ví. Ne, on to prostřelí, ale já to nemůžu projít, vole, ještě, než to. Zmr, ty vole. Hej, skuter, hej. Jeden. Začej, pomoc! Chce mu silně pomoct, začej, tam nemůžu ven. Zde se nám rozhodně ne. Čuráč, půjdu, napsal mi, že nebudeš, jo. To je absolutně putná, co se ještě rozalebil, ale to se mnou nejde, už mi nasad. Nemáme třeba denery, ho byli pryč, to není součástí, myslím, že já prostě chci. Takže to bude hodně bolet za to. Tohle nedostanu, to je maso.
si mi nadaj moc, a to nemám čas, bezvadný. A můžu tě pryč, tady je taky nějaká chytka. Jo, jo. Zej. V pohodě. Jak mi dáme, pane, máme splněné vše, krom vyzvednutí našeho inženýra a inženýrku na ty... Na to vzadu sedu, já to neprojedu. Takže se podíváme, kde je Helena. Můžu odletět, já no, tak je to vyřešený, dáme, panové, všechno jsme zvládli. Teď podotýkám, pokud chcete mít si rank S, nebo něco změněný s rankem, tak tady je důležitá rychlost, čas. Nevím, kolik to je, není tam napsaný nic konkrétního, je tam napsáno čas jako speciál, S, hodnocení, tak... No, to je asi kvůli tomu, kdybyste si chtěli jako to Orla, šestkost, dva jeepy a podobně, jak jako ono to chvilku trvá, jako mají to a podobně, tak to asi nestíháme, nevadí. Ale ono by to byla asi chvilka, kdybych prostě vzal... jako táboru tokem vzal je dva, a to je hlavní úkol, takže jebemu je dva, pultonuju je... A my se končí, takže asi tak, dámy a pánové. Takže se s tím nemusíme nějak stát a my se skončíme. Jedna. Dva. To za sedmi. Sedm za sedmi. Dámy a pánové, je tam dneska pro dnešek všechno a balíme, jdeme domů. Čo, on stejně byl hodin, jako? No, dáme pánové, než se podíváme pak na nějaké také vedlejší úkoly a to tam je nějaké dokumenty sbírat, nějaké vězně osvobodit, možná staré vojáky z Mother Base budeme muset osvobodit, tak dáme pánové, příště se podíváme také na nějaké vedlejší akce, ať dorovnáme spore. Rozdrcení drogové, to zní moc dobře. Extraction arrived at the mother base. Ano, jde to hýt, ale tak. Development project is in... Vývoj, to je moje, to už tomu nepatří. Mission complete, boss. By. Já jsem se nemohl nadechnout a jsem pil. Ale byl tam, jestli jste se všimli, už tam byl pancíř, asi na helikoptéru. Asi byl na helikoptéru, teda doufám. Tak my jsme blbeček. Dobře, tak. Já jsem blbeče. Holka je úplně k ničemu, ta neví, co má dělat, tak já ji vyměním, zkusím ji pak vrátit. Zase se nějak, nevím, možná se jí něco stalo, holce. 54, máme tam hochu, no dobře. Diamanty absolutně zero, jo. Dobře. Jsem ne to, jsem z toho, jak to jde. The two targets in quarantine. They don't show signs of anything, but we'll monitor them just the same. If they had access to the Devil's House, I doubt they were sent there by some help organization. Cypher used them and would have eliminated them eventually, but we'll protect them here. They've agreed to that. After all, we helped them out of the country as promised. The mission's complete. But boss, they've been behind the curtains at Ngumba. They examine the patients there nearly every day. They told us the patients were being made to listen to voices on tape. But the male target added something interesting. He said he doesn't know what was on the tapes because there was no English version. Of all the voices that were shoved down those people's throats, English wasn't one of them. Část emblému štít. Nyní je dostupný povel zacílit pro nemluvu. Znamená nevystřelit, ale můžeme na někoho mířit, být připravená, zajmout ho sama, asi tak je to myšleno. Alright, to je fajn. Dobro. Tykrát. Dobrý. Sorry, já jsem moc dobrý, já jsem to vyhodil ty. Dobro, když to tolik nebylo. Zase smrdím, kamo, já jsem normálně, to je co, posprše, kámo, neser.
Dobrý, možná ne Snake, tak to chápu. Well, returning to base, another successful mission. You keep it nice. Ah, Diamond Dogs. That is a hair, eh, nice. The boss is back. Let's go refuel and load up on artillery. We're good to go, Chief. Ah, shit! Tomu! Chlape, klid, pohoda! A? Takže? A čo jste na to, chlape? Ten se nebojí ženský, vole. Tak prdám ho. Holy mother. Omlouvám, že jsem tě vyhodil z akce, ale bylo to nezbytný. What the fuck, you freak? Give me a hand. Mám bos. Ale pomůže. Jedna ovečka, dvě ovečky, tři ovečky a je v limbu. Ale bylo fakt divný. Payback for how they treated her. Doesn't explain the others. She had every chance to kill them. Tight security on her cell. This happens. Dámy a pánové, můžu vám říct asi po intu, jestli budete. Je na to možná i trochu brzo, ale už jsme se s tím setkali, právě o tom i mluvili, takže není problém, jestli s tím máte problém. Dámy a pánové, pointa je toho taková, že ona se ho rozhodla napadnout, ne proto, že má nějaký komplex, ale proto, že ona chránila mě a naši základnu, naše lidi. I'd heard that one product of the Les Enfants Terribles project went missing in Africa. Ah, shit. The age would be about right. Now, I'm not saying I think it's Eli, but I want to run a genetic test all the same. Don't worry, I'll have it done without him noticing. The test may take some time, but I'll tell you as soon as we have the results. Pointa je taková, dáma pane, že ona se pouze pokoušela chránit mě a mé lidi tím, že ona ví, že on, ten člověk, byl nakažený tou nemocí. Tak to byla asi ta pointa, co jsem vám chtěl říct, dáma pánové, takže je to v pohodě, Big Boss to chápe, dojde se teda fakt asi. No ještě ne, ještě ne. Ještě ne, necháme ho pořádně, dáme a pánové, zabahnit, ať vypadá právě jako voják, jak má voják vypadat. To není asi nejlepší, pokrvený jejich bratry, to nevadí. Tak dobře, dáme pane, s touhle bombou dneska končíme, mějte se krásně a zase někdy tady s naším Big Chefem. Nazdar! Dobře, začneme tady, dáme pánové, a pánové.